Všechny postavy a události jsou vymyšlené. V pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Ty idiote! Co to jako děláš? Pane bože, máš vůbec řidičák? Idiote, jeď! Jo. 2,000 years later. Much later. Co jsi to prosím tě dělal? Ty vole. Jde určitě na červenou podle tohle. Maria! Nelíbí. Na dlani svět a chce to jen krůček malý. Veliký svět mě zve, ale nevím kam. Litují chyby své, ti, co zaváhali. Mám jít? Ne. Sakra, máme tady problém. Takhle jsme se nedohodli, ne? Neskutečný. Tam! Neměl byste náhodou jet po silnici? O zlém Rumburakovi, čaroději druhé kategorie, který se proměňoval v havrana. Vy na to věříte? Na převtělování? No to byste neřekl. Já léta pozoruju jednoho kocoura. Co to má?